Takže provedeme operativní kontrolu pořádku. Dneska je, možná to nevíte, už úterý 26. zabahněného ledna, nebo kolikátého. Návštěvy na dámských pokojích tuším byly zakázány, no uvidíme, co na to diváci na internetu. A máme tady nějakou malou sličnu taky. Tady to vypadá relativně dobře. V útrobách hotelu Kolštejn. Děvčata už jsou tak z toho deště vynervovaná, že se radši skrývají pod posteli. Je bolí strašně hlava. Jeho bolí prej hlava. Někteří ani nedokážou už setrvat na pokoji, jak jim ta škola chybí. Zkouší si jakoby malovat křídou na tabuli. Takže umělec Pepa, urbanec, známý to kreslíř a malíř. A děvčata tady mají vzorný pořádek. Píšou už pohledy. Máme napsané. Už mají napsané, tak možná je budou posílat. Že ten Lučný se tady furt tak nějak techtle mechtle. No nevím, co na to řeknou diváci na internetu. To vůbec. Jeď a směl se. Píše adresu. Ano, krásné čárka. Zvuková SMS-ka. Takže tak nějak vypadá úterní povětrnostní situace. Jsme na odchodu na oběd, poněvadž málo kdo z lyžujících si sebou vzal deštník. Co byste tomu řekli? Tomu se vlastně říct ani nic nedá. Dobrou chuť. Nechte si chutnat pěkně, co máme dneska dobrého, prosím. Co to je? Nepoznal to. Jak se to jmenuje? Neví. Co máme dneska za jídlo, slečno? Ale potom? Nejspíš maso. Nikdo neštudoval jídelní lístek. To je chyba. Krutí maso. Krutí maso. A tak to bude dobrota. Prosím, co zkazuješ divákům na internetu? Je to dobré. Aha. Popřejeme dobrou chuť svým instruktorkám.